No a to říkám, já to nemůžu zakrvět, už mám trošku kulaté zadá, nemám tu postavu takovou a za další, co kdybych se do té trenérky zamiloval a zůstala ve farnost Lanškromská, bych osiročil Lanškromskou farnost, no. Tak si říkám, a ono to v každém tanci je tam taková ta erotika, takový ten náboj, jo, jo, to vidíte, jak to přece funguje v těch vztazích pak. No, ale jinak soutěž krásná, to se mi líbí. No, takže a já jsem jednou, ta segra přijela a já, když tam byla nějak půl roku, tak se ptám, Edita je Edita, ale má řeholní se jmenová Marcelina, ptám se jí, segra, prosím tě, tak jak, jsi spokojená? A říká, no ani moc ne, a říkám, co se děje? Říká, no protože ona tady v Polsku dělala tu péči o ty těžce nemocné a tak dále a v tom jakoby se vyžívala, to bylo její poslání a říká, tam ten systém v tom Německu je trošku jiný, tam hodně věcí, které u nás v České republice nebo v Polsku dělá sestřička zdravotní, tak tam to dělá přímo doktor, jo. A říká, já jsem tam spíš taková ta pečovatelka, protože ona se tam musela naučit barvit babičkám vlasy, holit pány, víte, a tak dále, protože ten nemocný v té nemocnici musí vypadat jak zdravý, protože co když přijde rodina z vnoučaty, aby se babičky nebo dědečka nelekly, tak ona musela, rozumíte, vybarvit vlasy, make-up, kosmetika a tak dále, nechty, rozumíte, někdo má týden před smrti, ale rozumíte, musí odejít z tohoto světa. A to je takový, to je zajímavé. Já jsem se tím inspiroval a když jsem potom rozhovoril s mojí sestrou, přijel do Lanškrouna, tak my tam máme pohřební službu, vede ji paní Hlavačková a říkám, Jarmilo, vy nemáte žádný název té pohřební služby. A já přicházím s dobrým napadem. Jsem se inspirovala mě k tomu moje segra. Říká, to by bylo hezké, kdybyste například se pojmenovali pohřební služba radost a takové marketingové heslo pod tím v naší rakvi vypadáš jak živej. To je dobrá. No neoplatnili to, ale to je ta fikce, do které my někdy utíkáme, že ten nemocný musí vypadat jak zdravý, mrtvý jak živý a tak dále. No. Nicméně, vracím se teď k tomu, pamatujete ještě? Amen. Jo, protože ty děti, ale tak dále, handicapované, a to mě také štve, protože, víte, děti v dětských domovech nestradají nějak hmotně, materiálně. Víte, já si myslím, že ty děti tam dosáhnou na mnohem víc věcí, než děti v normálních našich rodinách. Stát přispívá zhruba na jedno dítě kolem 15 tisíc. Vemte si, že ten systém pochopitelně spolkne hodně těch peněz, ale kde má, která rodina má čistého na dítě 15 tisíc, že jo? No a mě vadí, víte, protože jediné, co děti, čím ty děti trpí, tak je tím, že nejsou milované. Já vždycky říkám, že jen člověk, který je milovaný, může také milovat. A tím ty děti stradají. A my snažíme se je někdy jakoby tak trošku, řekl bych, nebo jinak. Děti stradají tím, že nejsou milované. Já říkám si, co z toho, že budu milovat k zblázenění. Tady 7 miliard lidí na tomto světě, když nepotkám aspoň jednoho, kdo bude milovat mě. To, co nás dělá šťastným a dává smysl našemu životu, ne že milujeme, ale že jsme milovanými. A když člověk, který je milovaný, pak může také tu lásku jakby odplácet. A říkám proto, a já jsem měl krásné dětství, a proto jsem se snažil vytvořit takovéto prostředí, ve kterém ty děti budou aspoň mít takový ten pocit, že jsou milované. Proto ten, a teď mě baví, protože přijde advent a v těch médiích, já jsem mluvil, teď jsem nedávno také mluvil jsem i s ředitelem Českého rozhlasu, říkám Petr Duhan, říkám Petře, prosím tě, jak je možné, že tak inteligentní rozhlas, radio, jak je radiožurnál nebo Český rozhlas obecně, dělat tak stupidní akci, jakou je strom splněných přání.
Oni tam mají roztasený strom a tak dále a se tam posílají dárky, pochopitelně se to nějak segreguje a dává se těm dětem do těch dětských domovů. A říkám, těmhle tím nepomáháme, možná máme takový pocit, že jsme někomu pomohli tím, že tam věnujeme nějakou korunu, že věnujeme nějakou věc. Ale naopak, my spíš ty děti ještě víc demoralizujeme, protože je, z nich se stává ještě, že je učíme jen brát. Mají zadarmo a učíme je brát. Já mám osvíceného ředitele jednoho dětského domova v Červné, kousek od Rheinkrona, který se do těchto akcí nezapojuje. A říkáme naopak, snažíme se ty děti učit vyrábět dárky a druhým dávat. Život není jen o tom brání, o tom, že ty lidi pak mají celý život jen nataženou ruku. A ty média chtějí si budovat takovou tvář, že jak oni jsou humanitární a jak myslí, jak jsou solidární s potřebnými a ta problematika dětí se do toho hodí před Vánocema a tak dále. A prostě říkám, že někdy až se toho adventu a těch Vánoc zneužívá pro různé charitativní akce, a místo, abychom těm dětem pomáhali, tak je ještě víc demoralizujeme a ještě jim někdy ještě víc ubližujeme. Takže to není ta správná pomoc. Mně se líbí, jak když si Tereza Maxová už před několika lety řekla, bylo dost plišáků do dětských domovů. Ty děti tohleto nepotřebují. Přece oni, jaký tam mají mobily, s kterými to normálně děti to nepotkáte v rodinách, když už těch dětí je, dejme tomu, dvě nebo tři, tak si to ty děti nedovolí. A já si říkám, že je důležité, abychom se rozhlíželi kolem sebe a pomáhali, rozumíte, kolem sebe. Čím dál více je sociálně slabých rodin. Tady je potřeba nějakým způsobem pomoct.